Tvořím Řím, tvořím Rým, hovořím s ním. Tvořím Rým, tvořím Řím, hovořím s ním. A chléb a hry. A hry na hranici kry. A kry jakože křičím, čím jsem vlastně ničím. Jsem společnou tou Evropou, tou ropou, tou hloubenou. Jsem společnou měnou, tou společnou změnou. Jsem celou tou selaví, co naděláš. A že teď mluví Merkelová s tím, s kým mluví. Mluví se Sarkozy, žáš mi na kozy, já kozy nemám. Jsem muž, ty jsi žena, kdo tomu rozumí? Společně další den. Iluze sen, dovnitř a ven jen poetry slem. Dovnitř a ven jen poetry slem. Něco tam zůstane a nic se nestane. Celá ví, co naděláš, znova a zas. Už nebudem nahý, zpíval Ryša Miller. Už nebudem nahý, stojím tu nahý. V marné poctě snahy, hýbu se dál. Jako kivadla dějin, hýbou se dál. Dálkou tou, tou celou geografickou čárou rouhám se, seberu se. Emigruji, mám na to občanku, pas už nepotřebuji, jí má mě hrůza zas. Narazím na hranici jazykové bariéry, ach jo, kde jste moje hemisféry, narazím na hranici... Osm, deset, devět, devět, deset, devět, no baby, 47 neberu.